Kulturní dům v nedalekém Dlouhém Újezdě byl v sobotu 16. dubna doslova v obležení myslivců a jejich příznivců. Okresní myslivecký spolek Tachov tady totiž organizoval hned dvě akce najednou, a to chovatelskou přehlídku trofejí a jarní svod loveckých psů. Zmíněná přehlídka se týkala trofejí za loveckou sezónu 2010. Myslivci pořádají z pověření státní správy myslivosti každoročně, odborné komise při ní posuzují správnost odlovu. Posuzuje se to podle chrupu a samozřejmě podle tvaru paroží, takže je to vesměs složitá záležitost. Zajímalo nás, zda je pro myslivce, respektive jednotlivé revíry, účast na přehlídce povinná. Zákon o myslivosti to nenařizuje, takže revír, který nepředloží trofeje k hodnocení trofejí, není nikterak postižen. A je to taková škoda, protože si myslím, že by mělo být ctí každého revíru, aby se prezentoval trofejem. Obdobný názor má zřejmě většina revírů v okrese. Přehlídku si nenechalo ujít 80% z nich. Komise tak v průběhu dne posoudily řádově stovky různých trofejí. Převládá srnčí zvěř stále ještě, pak nám obrovským tempem narůstá zvěř jelena siky a ubejvá jelen lesní. Po novou, po staru je to jelen evropský. Podle dlouhodobých zkušeností Pavla Nečase lze prý říci, že myslivci na Tachovsku jsou vesměs ukáznění a odlov zvěře probíhá tak, jak má. Ale je pravda, že se může stát, že se někdo i ustřelí, aniž by to chtěl, že jo? Protože střílí se to přece jenom v přírodě, je tam kryt, tráva, takže může se stát, že se to i přehlídne. Pavel Nečas také zároveň upozornil, že odlov je nutností a myslivci ho v žádném případě nedělají jen tak pro zábavu. Pokud nebudeme dělat průběrný odlov, nebudeme vlastně z té přírody odstraňovat nemocný nebo špatně geneticky založený kusy, tak dojde k degeneraci. Budeme tady sice mít zvěř, ale žádné chovatelské hodnoty. Už v úvodu zaznělo, že souběžně s přehlídkou trofejí probíhal také jarní svod psů. Je to vlastně takové první posouzení mladých pejsků z hlediska exteriéru. Zda pejsek nemá nějaké hrubé vady, které by ho vylučovaly dále z chovu, hlavně právě ze zdravotních důvodů, to znamená, jestli nám správně narostly, jestli nemá vrozené genetické vady a podobně. Svod byl určen výhradně psům loveckým, přivézt ho ale mohli samozřejmě i nemyslivci. Zastoupení měla různá plemena. Jak je to ale v praxi? Jací psi jsou nejoblíbenější přímo mezi myslivci? Převažují, vlastně vidíte, že je to různé podle honiteb. Je to právě, pokud máte drobnou zvěř, tak jsou to plemena velkých psů ohařů, kteří tady donášejí tu drobnou zvěř jako zajíce, bažanta. V lesních honitbách zase převažují spíše psi na spárkatou, případně černou zvěř. Takže to znamená plemena jezevčíků, teriérů, honičů, jako jsou kopovové, braky. Samozřejmě, že všichni psi jsou pro své pány platnými pomocníky, přesto jaké plemeno by Radomír Svoboda označil jako to takzvaně nej? Nedá se to říct celkově, já samozřejmě psi mám, ale bohužel můj názor je hodně subjektivní, protože já předsedám klubu chovatelů jezevčíků České republiky, takže já samozřejmě jezevčíka.